Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska si ukážeme, jak postavit takový dobrý most. Vykopem si díru 3 bloky do země. Jak dlouhou chcete? Lidi. Si udělám takhle. Jo. Lezete nahoru. Tak si vykopete podél toho. Pak tam dáte styky pistouny, takhle, jo. Aby mířily doprostřed. Tak si na to dáte bloky, jeden blok. Tady také zabíjíte. Sem dáte takový ty páčky divný s tím kulatým. Z obou stran. Tak si vezmete šňůru, co tam je, tak ji dáte. Na ty 2 bloky ve prostřed. Tak to také zničíte. Vezmete si lávu. Dáte jí pár sem. A teď jenom také půjdete, ono se to také samo bude dávat. I když půjdou úplně bomby. No, to by bylo k tomuhle videu všechno. Tak,